Lidi, vítejte na kanále Usmekouše a dneska si dáme další díl ze hry Among Trees. Tak, jdeme na to, počkej, máme noc, počkej, jsme na jedený, ne, docela jo. Máme u sebe nějaký jídlo, máme dokonce rybku, pak půjdeme s fajně něco chytnout, dáme se vyspinkati. A půjdeme chytat ryby a půjdeme se na prohlídku a potřebuji nazbírat další nějaký věci, aby se mohli pokračovat. Den desátý, ok. Jup. Já teďka přemýšlím, co tady dál uděláme. Jo, počkej, to lepidlo se dělá, ty vás zapomněl, z čeho se dělá to lepidílko. Lepidílko. Jo, to je ten lers, to jsem, minerály mám, ty jsem už, to jsem našel v jeskyni, ty už mám pozbíraný, tady to mám taky, ale ještě potřebuju tuto. Oto. Open. Ježiši, to je, jo, lišk. Lišičko, co pak? Ježiši, ty jsi ale roštomilá. Co s tebou? Jo, ona žere maso, ok. Má ráda všechno rybí masíčko. Ok. Jo, go home, stay here. Není hungry. Follow me. Najdi nějaký loot. Aha, už jde. Dobrý. Ale jídlo když tak sebou máme a jdeme něco nachytat. A už se mi to povedlo, ono to není úplně sranda tady chytat ryby. Tak schválně. Přeskočíš to? Nepřeskočíš, ale neprojdem to, sakryš. Musíme obejít. A už jsem tady toho docela dost pozbíral, jakoby za kamerou, protože jsem tím nechtěl zdržovat. Ale potřeboval bych ten rzdín sehnat. Ale už jsme u toho. U rybníka. U jezera. Jdeme chytati. Tak. Ašky nahodili jsme udicu. A jedem. Vytahujem. Aby ty kachny, ty nejdou chytnout. Ale víceméně snad jiný zvířata ani nejdou, tyjo. Ne, tak konec. Hodíme tamhle. Tak. Dobrý. No samozřejmě to nemusíš to takhle, ono to se přibl... Ale už máme rybu, máme rybu, máme rybu! Ojojoj, pojď si vyňucho, pojď sem. Utrhne se. A jo, utrhla se. Tvíňa jedna krpatá. A většinou se mi to nepodaří chytat rybu na poprvé, jako jo. To už jsme blízko, to by byla perfektní, kdybychom ji chytli takhle u cíle, ale ne. Tam to dáme. Dáme. Teď sem. Přitáhneme. Tam skočila rybka. Tam jsem ji viděl, tam by těch místo bylo. To už nic nechytneme. Tak ne, vyhodíme to a ještě hodíme to sem. To je rybolov tohle. Jdu. Vytáhneme. A máme jí. Uber. Kam jedeš? Pojď sem zpátky. Pojď. Tě chci, rybičko, pojď sem, ještě kousek, já tě chci. Je, pojď sem, svědůko, ne, ještě kousíček, kde seš? Aj, máme svědáci, už oba kousek jenom, ale kousíček a mohli jsme jí mít. O, je to skválně, že jo. Začíná mi hlad, jo, no jo, tak to zkusím, ale máme rybu? Ne, tak. Víceméně to musíš vždycky držet nad těma dvouma, mezi těma dvouma teda, čárkama, pak to jde. Tě ulovím, ty mrcho, pojď, už jsi kousek, ještě kousek. Pojď sem.
Ne, kam jdeš, kam jdeš? Pojď sem zpátky. Ale už to bude. Pojď sem. Já ti dám, že nepůjdeš. Máme jí! Bilet a boum. Ale jak se rovnou najíme, ty vado. Rádní. A no a pak, že to nepůjde, no. Prostě. Většinou to tak je, že to je poprvý. Jo, počkej, když jsem tady, abych se mohl rovnou najíst. Já mám teda sice sebou už pandasku na vodu, ale když už jsem tady, půjde ta voda nějaká špinavá, já to piju. Jo, vidíte, že mapku jsem docela už mám projito. Víceméně si nepletu medvěty tady v těch místech a myslím, že... Tady vím, že je medvěd někde. Nevím, kde ještě tady jsou dvě místa, kde jsou medvědi. Už je teda přiznám se, už mě sežral. Ale unavený nejsem, takže můžeme jít, rybičku máme, kosti tam taky k ničemu, nějaký stavby potřebuješ, takže to už je druhá ost, to mám. Ale tohle vezmem, i když nevím, jestli to ničemu ještě budeš potřebovat. Ale pozbíráme bylinky a podobné kravinky. Ta hubička, jasně, ať si máme co uvařit. Je, ale dobrý, super. Pojďte. Učíkáme, už tě bodaj. Jdou za tebou, svině. Skané. Jdou. Jdou pryč, jdeme zpátky. Tak, pozbíráme, co z toho spupadalo, to si necháme, toho taky moc neseženeš tady. A sem. Aha, super. A máme další věci, co je tady to? Jsem plnej. No jo, jsem plnej, tak jdeme zpátky, jdeme to odníst teda, škoda. Víme si tam, pak zkusíme si... Čikory. Jsem se sbíral i takový ty, jak rostou u rybníky, jak jsme tomu jako vždycky děti říkali, doutníky, jsem taky už pozbíral. Ty jsem našel, to vám ukážu, ty jsem našel tady u tohle jezírka. A jo, tady toho je bylinek ještě dost. Jdeme zpět, no. Máme to vodní sprut, taky dáme, ať si ušetříme jeden slot. To je parádička tohle, no jo, úspěšnej jde, musím říct, že fakt úspěšnej. No. Nepotkat medvěda. Ježiš, tady myslím, že není vůbec. V těch místech, kde jsem teďka. Ježiš, to jsem se lek a on je to zajíc. Ježiši. Zpomalíme, no ale už jsme u boudy. Taky dobrý. Jsme doma v domečku. Tak jo. Tak, tady odnesem, či tady to tady dej. Ale tohle sem dej. Maso sem dej taky. Já kam se dal? Jo, já to mám u sebe, jo, ty rybí. Aha, já jsem to neodnes ani ještě. Já mu ukážu ty doutníky. Jo, já tam jdu, neboj. Tady to není. Tady? Jo, to je ono. Aha, to je ono. Nejde. Ale počkej, tak to. Ne, takhle. Taky musím ty jít, je potřeba svých 8. Ungisu, nebo jak se to jmenuje. Tak, tohle dáme dolů. Půjdeme za liškou, něco nám asi našla. Tady to dáme. Jde, máme tu druhlu, já jsem zmatený, jak lesní včela. OK. Tohle taky tady, ten nosím s sebou. Nepotřebujeme nic takový. Ne, nevidím lišku. Vidíš lišku? Lištičko. Kde seš? Tam, hele, tam běží. Našla si něco, potvoro? Nenašla, vy. Jdeme za ní. O
Foxíku, utíkej. Ne. Ty jsi něco našla? Našla jela prd. No, tady to je už všechno to vybraný, protože samozřejmě pak klíč mám taky. Hele. Našla. Jo, aha. Ona nej... Tak jo, super. Praží, nemůžeš to? Počkej, nemůžeš jí dát vlastně, co chceš najít, vy. Jo, kdyby si mohl ještě nastavit, že chceš třeba tohle nebo tohle. Jo, takovou houbu, ale to by bylo superovější. Bohužel nejde. To nahoru nějak se dostat, ty skály. Chce to nějak? Ten tady, budeme takhle, no. Tady myslím, že potkáme medvěda. Zajíc? Zajíčku. Ale jde se mnou. By mohla sežrat medvěda, to by bylo docela skvělý, ne? A to je skála, myslím, že to je medvěd. Bojím. A tady něco je. Obička. Tohle taky vezmeme. Když už jsme tady, tak to pozbíráme, protože nikdy nevíš, kdy si kde bude hodit. A kolikrát toho potřebuješ strašně moc. Ale tady mám něco. A jo, na vaření, dobrý. Tady lišku. Další houba. A ještě dobrý, ještě se nám nestmívá, že se vracet nemusíme. Hladní moc nejsme. Kde jsem teďka? Hele, tady jsem ještě nebyl. A tady to můžeme projít. Křížem krážem. Hele, tohle to vypadá hezky. Ho taky moc není. To se sbíráme. Já nevím, k čemu to ještě potřebuje. Aha, tady taky další. Vlastně nevím, k čemu to potřebuješ. Ale houba. Tu vezmeme, protože to můžeme sežrat i syrový, kdyby náhodou jsme se dostali do problémů. Ale. To je tady. Nic, tady asi to bude slepý, ano, přesně. Já jsem ho zkoušel praštit. Jsem ho dohnal do kouta, přesně takhle jako teď, to zajíce. A nezabiješ ho. Co čumíš? To vypadá na mapě. Jo, to bude asi konec, aha. Můžeme, ale už se nám začíná smívat. No tak to vezmeme pomalu a jistě zpátky. A tady nám taky něco ještě bliká, to se sbíráme. Obička. Máme další nějaká prašivka, nějaká bedla jedla. No a ta mapa se není úplně malá, jo, než to tady projdeš. A půjdeme pomalu zpátky, hele. Takže tady to vezmeme kousíček, jestli tady něco neuvidíme. Nějaký lůti, něco podobného. Ne, nic tady není. Tak to vezmeme to přímo za nosem. Bez bytáček. Jo. Jo, tohle už jsme taky měli. To je ten kořen. Sloní kořen. Ten nechcem samozřejmě, protože k čemu by nám byl teďka? Jo, hele. To mě vždycky nejvíc lutuje u tady těch stožárů. Tady to je vyzbíraný, že jo. Ano, to je ten jeden z těch prvních, co jsem našel vlastně. Tady už nic není. Škoda škoděnka, no, nevadí. Jsme tady, no, ale krásně jsme to stihli, než se setmí.
začneme mrznout. Jsme na tom. Běž, ještě kousek a jsme doma. Tak, počkej. Uděláme si nějaký hamáníčko. Tak, až. Jo, ale jdeme proto, pro dřívka. Jo, ona nám tady spinká. Unavená, chudinka, malinka. Jo, tady mám to. Víš, tady mám ty minerály už. Je tady. Nic. To nemůžu. Mám tady někde místo, tady v té málo, ne? Ne, sem to nedám. Dáme sem. Jdeme pro nějaký, jdeme nějaký ty větívky, aby jsme si uvařili to jídlo a půjdeme chrápat. Utíká to docela rychle ten den, jako jo, ne že ne. Dobrý. Ne, to jsem nechtěl. A když už jsem to tady potěžil, počkej, tady mi co... Tak to vezmem, No, tak jsme se moc naročoupli tentokrát. Já musím najít ten rysín. To tady bude stačit, ty vole. Ono samozřejmě čím víc surovin, nebo s čím víc, tak to bude víc prken, nebo větví, no. Že to málem hodil na barák, já jsem teda ale zlej. Jsem dřevo rup, ale liška. Ono tak chodí se mnou, by spát, ne. Já bych za to dál, bych mohl jít spát teďka. Hází, ale už to bude. No, ale já to ještě nesním, já si samozřejmě počkám momentu, až budu skoro hladnej hodně. A je to. Jo, a ty blueprinty, no, potřebuji taky najít nějaký ještě. No, tady ten fungus. A dogbane, ten si taky nenašel ještě. Je to vlastně rozšiřovat nejde, ale nahoře to jde vlastně rozšířit. Myslím, ta zahrada, ne, říkám to tak, ne. Dogbane, to potřebuji, no, lepidlo. Musím najít rezín. Rezín, tak se podíváme ještě. Je ten greenhouse, no. A stejně, ty pláty ty udělám, to není problém. A to lepidílko. Tak, raději už nikam nejdu, že tma už se bojím. Ještičko. Jo, ona je hladová, jo. Počkej. No jo, ty hodná holka. Kukuč, mrkni na mě. Kukuč. Not hungry. Dobrý, hodná holka. A nevím, jestli když jí nakrmí, že si ti zdrhne nebo ti zůstane. To v tuto chvíli vůbec netušil. No a jdeme spinkat. Je unavený. Tak jo lidičky, já se tady s váma rozloučím. Ale mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videjka. A jak se u nás říká. Čau.